Dámy a pánové, naším dalším hostem je také velká postava, pan Jakub Hruša. Dobrý večer, pane Hrušo. Neurazíte se, když ten úvod o vás přečtu to z takových těch faktografických těch, protože já bych to různě pomrskal, poplet a nemělo by to tu patřičnou jaksi faktografickou výbavu, jakou to má mít. Takže já bych to vzal jenom kariérně, jestli vám to nebude vadit. Během studií vedl pražský studentský orchestr, český studentský orchestr, začínal jako asistent šéf dirigentů České filharmonie, pak šéf dirigent Filharmonie Bohuslava Martinů ve Zlíně, pak Pražské komorní filharmonie, od roku 2016 šéf dirigent Bamberger Symphoniker v německém Bamberku a působí jako hlavní hostující dirigent České filharmonie a Filharmonie orchestra v Londýně. V roce 2020 dvakrát získal prestižní cenu BBC Music Magazine za album Bohemian Tales, byl nominovaný na cenu Grammy a za Smetanovu Mouvlast na cenu International Classic Music Award. Je nositelem ceny Anděl za rok 19. A teď pozor, pan Jakub Hruša se od září 2025 stane novým hudebním ředitelem londýnské královské opery v Covent Garden. Humo! Tak na to si ale připijeme, protože to je ohromný úspěch. No ne, tak to je vlastně druhý český dirigent s takovým postavením, ne, v Londýně, v Covent Garden, ne? Že máš jenom dvě skleníky. No pro dirigentů. Ale chcete taky, Jiřinko? Mám no já bych mu taky ráda připila. Jste říkala, že chcete aha, perlivou, aha. Hele. Ano. No ne, ale to... To je něco neskutečného. Že jo? Já už teď nevím, co byla první. No to tak je, ale druhá pravda je, že tak ono je to daný na základě dosavadní spolupráce, že jo? Vy jste na to mladý, že jo? Je to až podezřený. Je to až podezřený. Ale je to ohromný úspěch a já jsem na to hrdej. A vy jste taky na to hrdej, ne? Mě to ohromně vyhovuje, mohli byste pokračovat takhle. No, my jsme oba šikovní a oba dirigenti, ale... Já budu pít a vy si povídejte. Ne, ale tak já myslím, že na to musíte být také, je to ohromný vyznamenání vaší dosavadní spolupráce, že jo, s solnickou prací. Oni ten Bamberg, oni to tady, my máme Bamberg spojený se Zemanem, jak tam tenkrát měl tu aféru, tak. Ale ono to vlastně patří jako pod Mnichov, ne, nebo jako mnichovská významný hudební těleso. Já jsem se tam ptal, no. Jestli tam si pamatujou na Zemana a nikdo nevěděl. Nikdo nevěděl. Ne. Koho jste se ptal? No, tak různý. Na ulici, jo. No, ne, jestli jste se ptal muzikantů, ty ho obzvlášť neznají. Ale, no tak, na váš úspěch, pane Hrušo, já to podám Jiřince. Ano. Já to podám. Nebo vy to podáte, jo. Děkuji. Chtěl jsem se zeptat, jeden problém tam u vás vidím přes všechny ty úspěchy, které jsou skutečně velkolepý. Pane Hrušo, na váš úspěch a Jiřinko, na vaše zdraví. Ano. Jeden problém tam vidím, pane Hrušo, a to je to kroužkovaný U. Na to méně. Co s tím budete dělat? Já na tom trvám. Já, oni to nemají vůbec ve znacích. Všichni to dovedou. Jo. A teď se to naučili právě v tom Bamberku úplně militantním způsobem. Takže já bych vůbec no, ale nepotřeboval nic dělat. V Londýně taky, všude. Jo. To je taková perlička. To je, všichni to mají rádi, když ten člověk má něco no nebo no, je to tam unikátní, že má kolečko nad písmenem. Že a to je český, to nikdo nejde. No to je pravda, český to je. To je. Tím jste jaksi hned identifikovaný pro Čecha. Tam ty si řeknou, odkud je. No ale
Prosím vás, jak se to přihodilo? Takovej úspěch, to je ohromný úspěch. Přihodilo se to tak, že jsem tam přijel na pozvání a nějak úplně zvláštním způsobem se stalo to, co nikdy se neděje, že jsem poznal, že existují i divadla, kde všecko funguje jako po másle. Ano, to jsou Britové, no. Tak jsem to úžasně si užíval a dělal jsem tam toho Wagnera, Lohengrina a na konci přišli za mnou a řekli, jestli bych se toho neujal. Opravdu? Takhle jednoduchý to. No tak jednoduchý, vy jste měl renomé z toho vašeho vystupování jinde taky, že? Je to tak, že vás pozvou, když tam asi máte co říct, tak mě pozvali. Bylo to fakt hrozně příjemný a já jsem tam byl bez jakýhokoliv ponětí o tom, že z toho něco takového může vzniknout. Vzniklo, jo. A posléze, když jsem s tím skončil, tak jsem řekl, bylo to hezký, jdeme dál. A my totiž v tom Londýně s rodinou žijeme už několik roků, částečně tady, částečně tam. A zrovna v okamžiku, kdy jsme tak nějak uvažovali, že bychom možná zase se posunuli dál, nebo dokonce vrátili, tak přišla tahle nabídka. Tahle nabídka. Takže tam budeme muset rádi zůstat. No, ale někde jsem četl, že naposled v takové pozici tam byl pan Kubelík, nebo kdo, že jo? To je pravda, to bylo už dost dávno. To je dost dávno. V 50. letech. No, ale to je ohromná, jaksi, lichotka pro nás všechny. My se rádi k těm úspěšným vždycky jako se semknem. Pak. No, jej. No. Mě by zajímalo, můžu? Můžete. Kolik vám je let? Jsem se bál, že se budete ptát na plat teďko. Ne. Kolik vám platí? Ne. Kolik vám platí, prosím? Ne, kolik vám je let? No, 41. No, ale tohle stihnou všechno. No. To je nádhera. No, přesto tady sedím a cítím se poctěn a vlastně malej vedle vás, takže... Jo, no tak vzhledem k věku. Já neumím počítat, ale když to ještě jednou vemu váš věk, ještě jednou, tak furt zbývá. Že jo? A tak chcete se tomu nějak díl věnovat, tomu ne. Počítání? Ne, tak já to samozřejmě obdivuju o to víc, že hudebně nejsem vybavený, což jsem tady už mockrát zmínil. Dokonce já jsem chtěl být dirigent. Vy jste nejdřív nechtěl být dirigent ani. No já jsem chtěl, pak jsem přestal chtít a pak jsem chtěl o to víc. Pro mě byla překvápko, když jsem byl teďka na srazu s základní školou, po dlouhé době. Mě nevolají oni. A tam jsem rozvíjel jako teorii, že jsem to vlastně nikdy nechtěl, tak jak jste říkal. A že teprve, když jsem přišel do puberty a začal jsem mít pocit, že ztrácím přehled o tom, co je v životě důležitý, tak jsem prostě tu hudbu úplně začal milovat natolik, že bez toho to nešlo. A pak to dirigování z toho přirozeně vyplynulo. Ale oni mě řekli, kecáš, bylo to úplně jinak, když se tě třídní ptala v první třídě, čím chceš být, chlapečku, tak ty jsi říkal, já chci být dirigentem. Opravdu? Ale je pravda, že jsem na to zapomněl, že jsem pak od té doby se tolik toho stalo, že... Stejně, já tam mám třeba ohromný problém, vždycky pak někde zahlídnu takový to Hruša symfonii předvedl, jo, a píše ten kritik, a on píše, a já si vždycky říkám, jak on to pozná. No. Jako já k tomu nemám nedůvěru, ale vždycky je to takový, tak jsem invalidní nebo co? Jako já si to čtu, já vůbec nevím, o co, říkám si, jako třeba si to vymýšlí, ale ono to tak není, oni to poznají chvíc vždycky, že jo? No, tak někteří to poznají, někteří to vymýšlí. No ne, ale jako ta váha pak se projeví právě v tom, že vás zvou tyhle ty významný místa, které jsou spojené s tou hudbou a proto teda na základě toho vás zvali taky do Londýna a tak dál, že je víc těch, co to poznají. To mě na tom fascinuje. Nejvíc to pozná ten orchestr, nebo ti, co hrají. Jo. Tam je absolutní jistota, ti poznají prostě, jestli to je jenom hra na kumšt nebo doopravdy. A mě dělá dobře, že v poslední době na názor toho orchestru se fakt klade důraz. Dá. Jo. To znamená, dneska už to není tak, že by vás tam instalovali, i když to je jenom, co já vím, ze známosti nebo politicky nebo co, ale
ptají se těch hráčů, jestli to opravdu bylo dobrý. A myslím si, že každý laik pozná i to, jestli to funguje mezi tím dirigentem i tím orchestrem. Mm-hmm. I kdyby třeba vůbec neslyšel hudební věci, tak pozná tu chemii. No, tu chemii. To si myslím, že je jistý. No ne, on ten dirigent, on je to takový jako něčím pro mě jako magický vždycky. A odmala já jsem právě chtěl být dirigent. A dirigoval jsem sestru, bylo to vlastně domácí násilí, jo. A musela zpívat podle toho, jak jsem dirigoval. Tohle bylo nahoře, tohle dole, rychle a pomalu. No, no tak. No, a já a vlastně jsem chtěl rychlý přechody, aby na ně rychle reagoval. A když se ne... vyjadřuje ten naprosto dokonale jako terminologicky. To uteklo, no. No. No, ale tak vy tam začínáte 2025, že jo? Jo. Takže to máte teďko jako 2 roky na přípravu? Nebo jak to je? No, tak spíš to je tak pozdě, protože do té doby není, kdy se tam dostat. Kdy se tam dostat, no. Aha. Že ty plány jsou tak ty 3 roky dopředu. A on dosavadní ředitel se stane šéf-dirigentem, nebo jak to tam je? Ne, ne, on se stane šéf-dirigentem v jiném orchestru. V jiném orchestru, aha. Čili nejlepší bylo, on tam byl, to je Antonio Papano. Já vím, to je slavné, mu tam je 20 let, že? No a právě. A nejlepší to byla pro mě nejkrásnější situace, když jsem fakt nevěděl, co mám říkat, protože se spoustu těch rozhovorů odehrálo a tak. A jeden novinář, novinářka říká, a jaký je to pocit, pane dirigente, nastoupit na takový post na 22 let? Na 22 let, no. To špatně přechroustala místo, no. Že to je po jeho... Po jeho 22 letech. Tak jsem si říkal, naštěstí. Jsou takový drobný novinářský kiksíky. Tohle je úžasný, to jsem nečekal. To je ale jenom pro špičkový dirigenty, jinak to nedávám. Je to dobrý, že? No, ne, tak to je speciálně pro takovýhle příležitosti. Ale tak je to ohromný. Druhá věc je, on je ten Bamberg. My si to vlastně tak úplně neumíme představit. Ono je to docela významný hudební těleso, že jo? Je to úžasný hlavně v tom, že Bamberg má 70 tisíc lidí a téměř 10% obyvatel jsou abonenti. Opravdu? Takže to znamená, když já jdu z domova si koupit housku ráno k snídani, tak je dost pravděpodobný, že tam potkám chlapíka, který předchozí večer byl na koncertě. A někdy je to trošku nepříjemný, protože oni jsou i docela kritičtí. Jo. Tuhle mě jo. Komandoval jeden, že tam ta horna v Brámsovi. To vám říkal. Že čet někde, že by to mělo být tak a bylo to přitom onak. A prosím vás, můžete mi říct, jak a onak? To mě hrozně zajímá. No, co že, mělo s hornou? Jako... Že byla moc monumentální. Že byla moc monumentální. Břeskná, že to je výraz lásky toho Brámse k té Kláře Šumanové, což byla jeho celoživotní můza. A tohle vám říkal? Nebylo to moc příjemný. Ale já jsem pak šel druhý den do orchestru a říkám, poslyšte, potkal jsem chlapíka, no. Který mě tohle vykládal. Pojďme to zkusit, to, co navrhoval. Že to bylo já bych chodil do jiného pekařství. To tomu se nevyhnete. No, ale jsou... tak to je pozoruhodný, že tam jsou vlastně tak zapojený. Do toho, to je to krásný. No. A tak vy jste navrhl, že byste to zkusili jako trošku s tou hornou. Tak, teď jsem to tam rozvíjel, tu teorii toho člověka z ulice, jo. A bylo to fakt dobrý. A tak volal jste mu pak, že jste to upravili, ať se nepodíval? Ne, čekal jsem několik dní před... před krámem, jestli bude dít. Tak co horna? Dobrý, no, stačí ťuknout. Ne, fakt, ale to je zajímavý. Ten orchestr pochází původně z Čech. To je vlastně původně německá filharmonie v Praze, která pak odešla a tak dále. Ale to znamená, že tam jsou někteří ještě v publiku pamětníci, kteří to pamatujou. Jo. A kteří přicházejí a mluví česky dokonce. To je úžasný, že ti Němci opravdu? Se učili česky, aby rozuměli českým kolegům. Co mě teda dojalo. Jinak tam Češi nejsou v tom orchestru, ale takhle v publiku občas někdo přijde. No tak, já jsem zase na vás hrdej, protože se trošku zrenovuje vlastně už to polozapomenutý ten slogan, co Čech to muzikant, protože já jsem první, kdo to devastuje. Ale ukazuje se, že nějaký předpoklad máme, že občas se skutečně prosadí náš talent, dá se říct, na světový úrovni. Je to tak, ale hlavně ti skladatelé, pane Krauzi. Jo? A vím, protože no. Je to absolutní výheň. Taková země, jako jsme my, relativně malá. Má absolutní špičky skladatelský. No. To je vážný téma, nic srandovního to není, ale je to teda úžasný, protože kamkoliv já přijdu tady s těmi jmény, jo, Smetana, Dvořák, Martinu, Janáček, jo, to je pravda. Suk, lidi opravdu, jako nejenom experti, tak celkově vědí, o co jde a jsou to opravdu známí Češi, před kterýma se smeká za to, co uměli. Jakub Hruša!
Děkuji.